Dnes už jsem dávno v penzi, ale na případ mlčících svědků do smrti nezapomenu. V té době jsem sloužil jako kriminální inspektor pařížské policie na nábřeží Zlatníku. Jmenuji se Jean-Paul Boucher. No a proč bych se nepochlubil, nepatřil jsem k nejhorším. Zámek Château Guillard stojí jen pár desítek kilometrů od Paříže a kdo ví, jak to tam dnes vypadá. Já si pamatuji na starý ponurý park, který potřeboval prořezat, z každé čelní strany věžička se skřípající korouhví, zadní trakt pro služebnictvo měl okna bez záclon. Bývalé konírny přestavěli na garáže pro dva vozy. Jeden patří madame Guillardové, druhý manželovi. Majitel panství byl nepříliš vysoký, vychrtlý muž s pisklavým hlasem. Bylo to podivné manželství. Jezdili každý ve svém autě, spali každý ve své ložnici, žili spíš vedle sebe než spolu. Jinak vládla v zámku pohoda a navyklý klid. Šedivé dny pluli pomalu jeden za druhým, monotónní jako tikání pendlovek v zámecké hale. Proboha, madam, rychle! Pojďte rychle dolů! Váš manžel? To je strašné neštěstí! Co, stalo se něco, Georgi? O čem to mluvíte? Proboha, ne! To je hrůza, madam, to je hrůza. Doběhněte pro policii. Kriminální inspektor Boucher, Jean-Paul Boucher. Tak to znamená, že se to stalo v noci. Krev je už sedlá. Co tomu říkáte, doktore? Musí co nejdřív do nemocnice, madame Guillardová. Ta budná rána nevypadá dobře, inspektore. Přitom ale nestratil moc krve. Takže je naděje? Jistě, madam. Pojedeme. Každá minuta může být dobrá. Musím počkat na vyšetřujícího soudce. Předepisuje to trestní řád. Ale doktor Kessie mi slíbil do telefonu, že přijede co nejrychleji. Zatím bychom si, jestli madam dovolí, já vím, že to sice není zrovna nejvhodnější právě teď, ale musíme nejdřív najít motiv. Velice by nám pomohlo, kdyby madam mohla, prostě schází zde něco? Byl to lupič? Ukradl něco? Prosím, pojďte se mnou do pracovny. Do jeho pracovny. Tak to je jasné na první pohled. Ten z toho udělal smetiště. Všechny zásuvky venku. Co ten obraz na zemi? Za ním byl sejf. A klíče v zámku? Mívá je v psacím stole. V prostřední zásuvce, až docela vzadu. Byla byste tak laskava a podívala se, co schází? A ještě pro pořádek, vaše celé jméno. Madeleine Guillardová. Schází balík akcií. Byla byste tak laskava, madam, a řekla mi, jakých akcií? Jeho africké Diamond Company, společnosti pro těžbu diamantů. A v jaké hodnotě? To vám přesně nepovím, inspektore. Nikdy jsem se nestarala o finance, ale domnívám se, že měli velikou cenu. Manžel s vámi nehovořil o obchodních záležitostech? Ne, inspektore, to by si nedovolil. Nevíte, prosím, jestli ty akcie jsou prodejné? Jistě, kdykoliv. Říkáte to s takovou jistotou? Nebyly označeny ani jménem, ani šifrou, jak se to někdy dělá. Omlouvám se, madam, ale
o burzovních transakcích výměn máru. Jsou to vlastně hotové peníze. Takže loupežné přepadení. Říkáte-li tomu tak? Kdo byl v noci v budově? Manžel a já a komorník George. Spí s ostatním personálem v zadním traktu. Jestli madame dovolí, vyslechnu nejdřív komorníka. Jak se jmenuje, prosím? George Brie. Jak dlouho je ve vašich službách, madame? Asi 10 let. Vy pracujete u Guillardových jako komorník, pane... Brie. Pane Brie? Ano, pane. Mohl byste mi říci, co se dělo ten večer před vraždou? Před vraždou? Milostivý pán... Ne, Brie si. Před pokusem o vraždu. Nic zvláštního. Večer milostivý pán hrál s panem Gérardem šachy. Kdo je pan Gérard? Přítel rodiny. Kdy s ním začal hrát šachy? Asi v 9. Do kolika? Snad do půlnoci. To znamená, že ten pán zde spal? Jistě, že ne, pane inspektore. Celé jméno toho pána? Paul Gérard. A kdo to vlastně je? Co dělá? Je to hudebník. Chodí sem často? Poslední dobou hodně často. Všiml jste si něčeho podezřelého? Myslím ten večer. Nestalo se třeba něco mimořádného? O ničem nevím. Bydlíte také v hospodářské budově? Ne, pane inspektore. Kde je váš pokoj? V zadním traktu nahoře v podkroví. Kdy jste šel spát? V 11 hodin. Kdy asi odešel pan Gérard? Řekl bych... asi půl hodinky poté, co jsem odešel do své mansardy. Ostatní služebnictvo bylo před půlnocí doma? Všichni už spali. Víte, pane Gérard, že jsem si vás takhle představoval? Jak tomu mám rozumět? Máte prsty houslisty, dlouhé, hubené a neklidné. V kolik hodin jste odešel ze zámku? Asi v 11:30. Kam jste šel? Domů. Zjistil jsem, že jste nebyl doma. Tak jsem nebyl. Proč tedy říkáte něco jiného? Můžu říkat, co chci. To máte pravdu, pane Gérard, jenže my vám pak nebudem věřit. To je mi jedno. Mohli bychom si myslet, že jste lhář. Klidně si to myslete. No, ale to bychom vás, pane Gérard, mohli podezřívat, že nám chcete něco zatajit. A co? Pane Gérard, vyšetřujeme pokus o vraždu. A vy jste byl pravděpodobně poslední, kdo viděl napadeného pana Guillarda zdravého. No. A co? Vy nám nechcete pomoci vypátrat toho zločince? No to snad je vaše řemeslo. A dovolil byste, pane Gérard, kdybych se tady u vás trochu porozhlédl? Klidně. Tam je kuchyň? Ne. Ložnice. Dovolíte? Ze zámku jste odešel před půlnocí. Je to tak? Je. Kam jste šel? Tak pozdě. Už jsem vám řekl, že domů. Podívejte se, pane Gérard. Tuhle dýku jste měl na polici v knihovně. No a co? Je to snad zakázáno?
Jistě, že ne. Jenomže je tady nápadná schoda. Možná, že řeknete náhoda. Vy mne napínáte, inspektore. Šířka čepele odpovídá šířce bodné rány. Hmm. Můžete mi říct, pane Žeráre, proč máte doma dýku? Nemohu. Proč nemůžete? Protože nechci. Proč jste hrál ten večer s panem Guillardem šachy? Protože jsem s ním hrával šachy skoro každý večer. Neměl jsem dobrý pocit. Všechno to bylo až příliš jednoduché. A tak jsem zavolal svému šéfovi Tridovi. Byl to bezvadný chlap a především perfektní kriminalista. Měl nějaké jednání, ale domluvili jsme se, že půjdeme spolu na oběd do hospody za rohem. Je podezřelý, zatkneme ho a on promluví. Nejsem si tak jistý, je to tvrdý chlap, komisaři. Však změkne. Mně se ale celá ta záležitost stejně nezdá. V čem, Buše? Podívejte se, komisaři, kdyby to udělal, tak bude mít alibi. To je přece jako jedna a jedna. No, v tom asi máte pravdu. Když málem někoho zavraždím a ještě vyloupím trezor, tak přece nebudu sveřepě tvrdit, že nikomu není nic do toho, kde jsem byl v inkriminovanou dobu. Pravda. Každý zločinec se především stará o dokonalé alibi. No vidíte, komisaři. A tenhle Gérard dělá naopak všechno proto, aby co nejvíc zamlžil skutečnost, kde byl v době zločinu. A napadený Guillard si vůbec nic nepamatuje. Za 14 dní jde z nemocnice domů. Požádám vyšetřujícího soudce o zatýkání. Ano, já myslím, že můžete. Říkám vám, ve vazbě změkne. Když si to ještě jednou zopakujeme. Hrál s Guillardem šachy. Tak odešel a na několik dní zmizel. Když se vrátil, komisaři, vedla jeho první cesta rovnou do zámku. Že by přeci jen existovalo ono neodolatelné nutkání, které žene zločince na místo činu? Případ jsme uzavřeli, odevzdali, podezřelého postavili před soud. Prokurátor založil obžalobu na pochybné skutečnosti, že nikdo neviděl Gérarda odcházet té noci ze zámku, že tedy mohl zůstat uvnitř a spáchat zločin. Byla to slabá konstrukce, ale porota se jí chytla. Ti ctihodní občané nabyli přesvědčení, že je obžalovaný vinen. A soudce poslal Gérarda na 10 let do žaláře. Nejdřív ho odvezli do věznice, pak mu oznámili, že bude deportován do trestanecké kolonie na Ďábelský ostrov. Neměl jsem dobrý pocit. Pořád mi v té mozaice scházel někde uprostřed aspoň jeden kamínek. Kde zastavíme, madam? Ten velký zelený dům na konci ulice. Kancelář právního zástupce Lekoka. Jak si přejete, madam? Budu na vás čekat? Jistě. Madam Guillardová, proboha, co vás ke mně přivádí, madam?
Gérard je nevinen, doktore. Gérard je nevinen? Máte na mysli Paula Gérarda? Koho jiného? Musíte ho zachránit, doktore. No, jak to zachránit, madam? Rozsudek přece nabyl právní moci. Víte, že jsem u soudu dělal, co bylo v mých silách. Věřila jsem, že ho osvobodí, proto jsem mlčela. Ale teď nemohu, nesmím. Paul Gérard má alibi. Té osudné noci byl až do rána v mé ložnici. Madam. Ano. Madam Giárová, pro boha. Jen se uklidněte, doktore Lecoqu. Paul Gérard je mladý muž, velmi mladý. Chcete snad říci, doktore Lecoqu? To bych si, madam, nikdy nedovolil. Jen bych se chtěl vyvarovat. Madam... Jen to klidně řekněte, doktore Lecoqu. Skandálu. Zastupuji vaše zájmy, madam Giárová, a pracuji pro vaši rodinu už hezkých pár let. Proto mi laskavě dovolte. Prostě musím se vás zeptat, jestli jste uvážila dosah svého přiznání? Jistě. Je mojí povinností, madam, upozornit vás, že budete muset výpověď odpřísáhnout. Ve všech novinách o vás budou psát jako o... No prostě, vaše čest, vaše pověst, celá rodina. Rozmyslete si to ještě, prosím. Ten mladý muž byl odsouzen právoplatně. Právě proto. Není co rozmýšlet. Vím, co mě čeká, ale nemohu nechat trpět nevinného. Jsem připravena vypovídat před soudem. Požádejte o obnovu procesu. Ovšem, to nebude za daných okolností tak snadné, madam. Rozsudek nabyl právní moci, odsouzený je ve věznici a má být deportován. Právě proto bychom neměli ztrácet čas. Naštěstí je ministr spravedlnosti můj dobrý známý. Alexandr Ribo, vyřiďte mu, že ho moc prosím, aby se případu ujal. Novináři měli senzaci a my ostudu. Ministr spravedlnosti nejdřív zrušil dekret o deportaci, pak nařídil obnovu procesu. Madame Giárová potvrdila pod přísahou svoji výpověď a z odsouzeného zločince se stal obdivovaný kavalír, který se raději nechal odsoudit na 10 let do žaláře, než aby kompromitoval dámu svého srdce. Osvobodili ho a já jsem se pustil po nové stopě. Další podezřelý byl komorník Brie. Tak povídejte, Buše. Pane komisaři, nebyly poškozeny zámky, nebyla rozbita okna. V okolí nebo v zámeckém parku nejsou po vetřelci žádné stopy. Pachatelem tedy musí být někdo z domácích. A v budově byl mimo manželů Giárových jedině komorník Georges Brie. Ostatní už v zadním křídle dávno spali. Dobře, jděte po něm. Všechno jsme už dávno přešetřili. Nemá náročnou milenku, ani dluhy z karet. Nežije nad poměry. Má alibi? Právě, že ne. Aspoň mu je nikdo nemůže potvrdit. A právě tak, jako zmizel Paul Gérard, nenápadně v ložnici madame Madeleine, tak se mohl komorník nenápadně vrátit do ložnice svého pána. To máte pravdu. A ještě něco, komisaři. On, a snad jedině on, si mohl opatřit klíče od bezpečnostní schránky ve zdi. Nebyla otevřena násilím. A lupič také musel vědět, že je trezorek za obrazem a že obsahuje takové bohatství. V
všechno bylo jinak, než jsem si představoval. Komorník Georges Brie měl totiž štěstí i smůlu zároveň. Aspoň jsem si to myslel. Vypukla válka, on narukoval, dostal se na frontu a padl. Soud pak uzavřel případ jako neobjasněný. Mrzelo mě to, ale nemohl jsem nic dělat. Nejvíc na to doplatila madame Madeleine Guillardová. Její manžel Ambroise se uzdravil, podal žádost o rozvod. Ona se odstěhovala a nepříliš dobře se živila na předměstí Paříže jako učitelka hry na klavír. Ale ani tím ještě případ mlčících svědků neskončil. Na scéně se objevil malý, nenápadný a velmi uctivý pan Iyer. Na scéně v advokátní kanceláři doktora Lecoqa. Ano, ano, pane Iyersi, dobře vám rozumím. I když je váš případ a také vaše žádost poněkud neobvyklá, nepřekračuje rámec našich zákonných možností. Vaše manželka nedávno zemřela, jestli se nemýlím. Ano, pochoval jsem ji před 3 dny. A teď vás znovu prosím, pane doktore, abyste napsal záznam o adopci. Dovolíte, abych se vás zeptal, proč až teď? Máte zřejmě na mysli, proč po smrti mé manželky. Nechtěl jsem se dotknout vašich citů. Tajil jsem to před ní, dokud žila. Byla nemocná a tak překvapivé sdělení by hodně přitížilo. To konečně chápu. Ovšem, když jste to před manželkou tajil tolik let... Měl jsem ještě další důvod. Vám se s tím konečně mohu svěřit. Mohu si dělat poznámky? Jak sám víte, pane doktore, měla moje manželka značné mění. Kdyby se dozvěděla, že mám nemanželského syna, mohla požádat o rozvod a já a můj syn bychom přišli o dědictví. Proto jste tak dlouho mlčel. Myslím, že jsem se nezachoval nečestně. Mnoho mužů by se v podobné situaci zachovalo stejně. Měla ještě jiné příbuzenstvo? Ne, pane doktore. Když tedy dovolíte, pane Iyersi, jmenujete se Jérôme Iyers? Ano. A váš syn, kterého nyní hodláte adoptovat? Paul Gérard. Cože? Paul Gérard? Ano. Promiňte, prosím, ten Paul Gérard, který byl odsouzen a potom osvobozen v Guillardově procesu, je... Ano. Paul Gérard je můj syn. Prosím, dejte mi čas, aby se vzpamatoval z překvapení. Víte přece, že jsem ho v procesu zastupoval a později také madame Guillardovou. Jistě, že to vím. Život je opravdu drama. S tím souhlasím, doktore Lecoqu. Jestli dovolíte, pane Iyersi, ještě poslední otázku. Prosím. Kdo je matka vašeho nemanželského syna? Nemějte mi to, prosím, za zlé, pane doktore, ale na tuto otázku vám neodpovím. Bylo by to vůči ní nešetrné. Mám pro vás překvapení, inspektore Boucher. Když začínáte takhle slavnostně, šéfe, tak je to buď legrace, anebo se přihodilo něco moc závažného. Spíš to druhé, inspektore. Máte tady dopis. Od koho? To bych taky rád věděl. Takže anonym? Jenomže
moc dobře informovaný anonym. Aha. A týká se? Případu mlčících svědků. Paula Gerarda, Madeleine Guillardové a především vás. Jo, a je taky jistého Jeroma Eyre. No, tak ten vypadá, jako když neumí do pěti počítat. Ale je to zatraceně čilý, pán komisaři. Sousedé mi prozradili, že žije dvojím životem, něco jako Jekyll a Hyde. V jakém smyslu? Střídal prý milenky jako košile. Když jsem se dozvěděl o adoptování jeho nemanželského syna, snažil jsem se zjistit, kdo by mohla být jeho matka. Ale nedostal jsem se ke kloudnému výsledku. Nelámejte si hlavu. Laskavý anonym vám sděluje všechny podrobnosti. Opravdu? Dovolíte? Prosím. Vážení pánové, považuji za svoji občanskou povinnost oznámit vám, že matkou Paula Gerarda je rozvedená madam Madeleine Guillardová. Tak, tak. Ještě předtím, než se vdala, stala se jako nevinná 18letá dívka obětí své lásky k jistému ženatému muži a otci dítěte, v té době 30letému Jeromu Eyrovi. Když otěhotněla, nemohl se svedenou dívkou oženit, byl přece už ženat. Porodila tedy tajně a dala kojence do výchovy na venkov. Chlapec byl pokřtěn jménem Paul a příjmení dostal podle manželů Gerardových, kteří se ho ujali. Tedy komisaři, to je bomba. A kalendářová historka pro laciné magazíny paní a dívek. Jenomže, šéfe, to není jen skandál a společenská senzace. To je taky kriminalistický problém. Počkejte. V jakém smyslu, Buše? Vážený komisaři Trido, jak všichni víme, Madeleine Guillardová prohlásila před svědky a také před soudem, že byl Paul Gerard jejím milencem. No a? Tak není pravděpodobné, že by nevěděla, o koho jde. Jestliže však připustíme, že je to nepravděpodobné, pak ale je jisté, že se dopustila křivé přísahy, aby zachránila svého syna před trestaneckou kolonií na Ďábelském ostrově. A proč tedy celá ta ostuda? No, musela si vybrat. Buď překvapit manžela odhalením tajemství svého poklesku z mládí, který mu zamlčela, anebo milostnou avantýrou. No a já bych řekl, Buše, že si vybrala dobře. Ostuda s milencem se mi zdá přijatelnější než nemanželské dítě vážené madam z Horních 10 000. Akorát, že se dostala do slepé uličky a její milenec nebo syn Paul také. Tomu nerozumím. No, kde byl Paul Gerard té osudné noci, když ne v její ložnici? Máte pravdu, inspektore. V tomto případě nemá alibi. No. Je tedy znovu podezřelý z loupežné vraždy. A ona by mohla být stíhána pro křivé svědectví. Nemohla. Jak to? Tato okolnost je dávno promlčená. Pak ale nemá smysl, abychom se tím zabývali. Obnova procesu není možná. A kdybychom prokázali Gerardovu vinu? Ani kdybyste předložil Bůh ví jaké důkazy. Gerard si totiž odkroutil službu v cizinecké legii a sám dobře víte, že v tomto případě nemůže být stíhán za žádný trestný čin, který spáchal předtím. Takový je zákon. Takový je zákon. Takže teď ho nemohou odsoudit ani, kdyby byl vrahem. No a není vůbec nepravděpodobné, že se přihlásil do služby v cizinecké legii jen proto, aby znemožnil obnovu procesu. Ne. Podle mého názoru je to až příliš dobrodružná spekulace, šéfe. Předpokládejme, že je svědectví Madeleine Guillardové pravdivé. Řekla, že byl v její ložnici až do rána. Ale což pak tam musel být jedině jako milenec? Nemohl tam s ní být jako syn? Počkejte.
Ona neřekla, že byl její milence? No jistě, že ne. Řekla doslova, má alibi, byl až do rána v mé ložnici. A to všechno ostatní jsme si už přimysleli my a přibásnili novináři. Hmm. Chodil k ní skoro každý den. S Ambroisem hrával denně šachy, chtěl si popovídat s matkou. Museli počkat, až všichni půjdou spát. Za svítání se nenápadně vytratil, protože věděl, že musí chránit čest své matky. Zní to pravděpodobně, šéfe. Řekl bych, že máte pravdu. Proto nepromluvil ani před soudem. Nechtěl? Nemohl. Nemohl prozradit, že je nemanželským synem Madeleine Guillardové. Ambroise by se s ní dal okamžitě rozvést. Komisaři, uvažujme ještě o jiné možnosti. A sice? Je logické, že by raději vydávala syna za milence. Právě v tomto případě přece musela počítat s tím, že se s ním manžel rozvede. Ano, inspektore, s tím jistě počítala. Ale až od chvíle, kdy jí okolnosti přinutily k přiznání. Do té doby byla pevně přesvědčena, že Paula Gerarda neodsoudí. Gerard mlčel, aby kryl poklesek své matky z mládí. To je jedna věc. Ale vysvětlete mi druhou. Proč ani ve chvíli, kdy už mu hrozilo nebezpečí, že bude odsouzen, neřekl, kde byl a s kým? Na to je podle mého názoru jediné vysvětlení, Bouché. Byl u svého otce. U Jeroma Jera? Ano. A nechtěl to přiznat. Protože se obával, že by tím mohl pomoci odhalit ono přísně střežené tajemství. Existuje ovšem ještě další možnost, komisaři. Jaká? Že sdělení toho anonyma není pravdivé. I tak je to jedno. S tím starým případem se už stejně nedá nic dělat. Jestli souhlasíte, přiložím nepodepsaný dopis ke spisům a vrátím je do archivu. Tím mohl skončit záhadný případ Paula Gerarda. Ten totiž zemřel v roce 1958 a ani na smrtelné posteli neprozradil víc, než co vypověděl před soudem. Vysvětlení se však přece jen nedávno objevilo. Zavolali mě na prezidium Sireté na nábřeží Zlatníků a ukázali mi podivný dokument. Bylo to notářem ověřené prohlášení farmáře Georges Briese, žijícího dlouhá léta v Guajaně. Před smrtí se přiznal, že v době, kdy sloužil jako komorník na zámku manželů Guillardových, těžce zranil Ambroise Guillarda, sebral mu klíče od bezpečnostní schránky za obrazem a ukradl balík akcií jihoafrické diamantové společnosti Diamond Company. Nepadl za války, jen předstíral smrt. Utekl ze zákopů a postaral se o to, aby se jeho jméno dostalo do seznamu padlých. Sebral některému z mrtvých kamarádů registrační známku a pověsil mu na krk svou. Později se vystěhoval i s penězi do končin, kde mu nehrozilo nebezpečí. Teprve svědectvím neznámého kněze, který splnil poslední přání umírajícího, skončil v Paříži případ mlčících se. Řekla doslova, má alibi, byl až do rána v mé ložnici. A to všechno ostatní jsme si už přimysleli my a přibásnili novináři. Chodil k ní skoro každý den. S Ambroisem hrával denně šachy, chtěl si popovídat s matkou. Museli počkat, až všichni půjdou spát. Za svítání se nenápadně vytratil, protože věděl, že musí chránit čest své matky. Zní to pravděpodobně, šéfe. Řekl bych, že máte pravdu. Proto nepromluvil ani před soudem. Nechtěl? Nemohl.
nemohl prozradit, že je nemanželským synem Madeleine Guillardové. Ambroise by se s ní dal okamžitě rozvést. Komisaři, uvažujme ještě o jiné možnosti. A sice? Je logické, že by raději vydávala syna za milence. Právě v tomto případě přece musela počítat s tím, že se s ním manžel rozvede. Ano, inspektore, s tím jistě počítala. Ale až od chvíle, kdy jí okolnosti přinutili k přiznání. Do té doby byla pevně přesvědčena, že Paula Gerarda neodsoudí. Gerard mlčel, aby kryl poklesek své matky z mládí. To je jedna věc. Ale vysvětlete mi druhou. Proč ani ve chvíli, kdy už mu hrozilo nebezpečí, že bude odsouzen, neřekl, kde byl a s kým? Na to je podle mého názoru jediné vysvětlení, Buše. Byl u svého otce. U Jeroma Jera? Ano. A nechtěl to přiznat. Protože se obával, že by tím mohl pomoci odhalit ono přísně střežené tajemství. Existuje ovšem ještě další možnost, komisaři. Jaká? Že sdělení toho anonyma není pravdivé. I tak je to jedno. S tím starým případem se už stejně nedá nic dělat. Jestli souhlasíte, přiložím nepodepsaný dopis ke spisům a vrátím je do archivu. Tím mohl skončit záhadný případ Paula Gerarda. Ten totiž zemřel v roce 1958 a ani na smrtelné posteli neprozradil víc, než co vypověděl před soudem. Vysvětlení se však přece jen nedávno objevilo. Zavolali mě na prezidium Sireté na nábřeží Zlatníků a ukázali mi podivný dokument. Bylo to notářem ověřené provedení, dostal podle manželů Gerardových, kteří se ho ujali. Tedy komisaři, to je bomba. A kalendářová historka pro laciné magazíny paní a dívek. Jenomže, šéfe, to není jen skandál a společenská senzace. To je taky kriminalistický problém. Počkejte, počkejte. V jakém smyslu, Buše? Vážený komisaři Trido, jak všichni víme, Madeleine Guillardová prohlásila před svědky a také před soudem, že byl Paul Gerard jejím milencem. No a? Tak není pravděpodobné, že by nevěděla, o koho jde. Jestliže však připustíme, že je to nepravděpodobné, pak ale je jisté, že se dopustila křivé přísahy, aby zachránila svého syna před trestaneckou kolonií na Ďábelském ostrově. A proč tedy celá ta ostuda? No, musela si vybrat. Buď překvapit manžela odhalením tajemství svého poklesku z mládí, který mu zamlčela, anebo milostnou avantýrou. No a já bych řekl, Buše, že si vybrala dobře. Ostuda s milencem se mi zdá přijatelnější než nemanželské dítě vážené madam z Horních 10 000. Akorát, že se dostala do slepé uličky a její milenec nebo syn Paul také. Tomu nerozumím. No, kde byl Paul Gerard té osudné noci, když ne v její ložnici? Máte pravdu, inspektore. V tomto případě nemá alibi. No. Je tedy znovu podezřelý z loupežné vraždy. A ona by mohla být stíhána pro křivé svědectví. Nemohla. Jak to? Tato okolnost je dávno promlčená. Pak ale nemá smysl, abychom se tím zabývali. Obnova procesu není možná. A kdybychom prokázali Gerardovu vinu? Ani kdybyste předložil Bůh ví jaké důkazy. Gerard si totiž odkroutil službu v cizinecké legii a sám dobře víte, že v tomto případě nemůže být stíhán za žádný trestný čin, který spáchal předtím. Takový je zákon. Takový je zákon. Takže teď ho nemohou odsoudit ani kdyby byl vrahem.
No a není vůbec nepravděpodobné, že se přihlásil do služby v cizinecké legii jen proto, aby znemožnil obnovu procesu. Ne, ne, ne. Podle mého názoru je to až příliš dobrodružná spekulace, šéfe. Předpokládejme, že je svědectví Madeleine Guillardové pravdivé. Řekla, že byl... I když je váš případ a také vaše žádost poněkud neobvyklá, nepřekračuje rámec našich zákonných možností. Vaše manželka nedávno zemřela, jestli se nemýlím. Ano, pochoval jsem ji před 3 dny. A teď vás znovu prosím, pane doktore, abyste napsal záznam o adopci. Dovolíte, abych se vás zeptal, proč až teď? Máte zřejmě na mysli, proč po smrti mé manželky? Nechtěl jsem se dotknout vašich citů. Tajil jsem to před ní, dokud žila. Byla nemocná a tak překvapivé sdělení by jí hodně přitížilo. To konečně chápu. Ovšem, když jste to před manželkou tajil tolik let... Měl jsem ještě další důvod. Vám se s tím konečně mohu svěřit. Mohu si dělat poznámky? Jak sám víte, pane doktore, měla moje manželka značné mění. Kdyby se dozvěděla, že mám nemanželského syna, mohla požádat o rozvod a já a můj syn bychom přišli o dědictví. Proto jste tak dlouho mlčel. Myslím, že jsem se nezachoval nečestně. Mnoho mužů by se v podobné situaci zachovalo stejně. Měla ještě jiné příbuzenstvo? Ne, pane doktore. Když tedy dovolíte, pane Jersi, jmenujete se Jerome Jers? Ano. A váš syn, kterého nyní hodláte adoptovat? Paul Gerard. Cože? Paul Gerard? Ano. Promiňte, prosím, ten Paul Gerard, který byl odsouzen a potom osvobozen v Guillardově procesu, je... Ano. Paul Gerard je můj syn. Prosím, dejte mi čas, aby se vzpamatoval z překvapení. Víte přece, že jsem ho v procesu zastupoval a později také madame Guillardovou. Jistě, že to vím. Život je opravdu drama. S tím souhlasím, doktore Lecoqu. Jestli dovolíte, pane Jersi, ještě poslední otázku. Prosím. Kdo? Ti přinutili k přiznání. Do té doby byla pevně přesvědčena, že Paula Gerarda neodsoudí. Gerard mlčel, aby kryl poklesek své matky z mládí. To je jedna věc. Ale vysvětlete mi druhou. Proč ani ve chvíli, kdy už mu hrozilo nebezpečí, že bude odsouzen, neřekl, kde byl a s kým? Na to je podle mého názoru jediné vysvětlení, Buše. Byl u svého otce. U Jeroma Jera? Ano. A nechtěl to přiznat. Protože se obával, že by tím mohl pomoci odhalit ono přísně střežené tajemství. Existuje ovšem ještě další možnost, komisaři. Jaká? Že sdělení toho anonyma není pravdivé. I tak je to jedno. S tím starým případem se už stejně nedá nic dělat. Jestli souhlasíte, přiložím nepodepsaný dopis ke spisům a vrátím je do archivu. Tím mohl skončit záhadný případ Paula Gerarda. Ten totiž zemřel v roce 1958 a ani na smrtelné posteli neprozradil víc, než co vypověděl před soudem. Vysvětlení se však přece jen nedávno objevilo.
Zavolali mě na prezidium Sirete na nábřeží Zlatníků a ukázali mi podivný dokument. Bylo to notářem ověřené prohlášení farmáře Georges Briese, žijícího dlouhá léta v Guajaně. Před smrtí se přiznal, že v době, kdy sloužil jako komorník na zámku manželů Guillardových, těžce zranil Ambroise Guillarda, sebral mu klíče od bezpečnostní schránky za obrazem a ukradl balík akcií jihoafrické diamantové společnosti Diamond Company. Nepadl za války, jen předstíral smrt. Utekl ze zákopů a postaral se o to, aby se jeho jméno dostalo do seznamu padlých. Sebral některému z mrtvých kamarádů registrační známku a pověsil mu na krk svou. Později se vystěhoval i s penězi do Končin, kde mu nehrozilo nebezpečí. Teprve svědectvím neznámého kněze, který splnil poslední přání umírajícího, skončil v Paříži případ mlčících se. Jste nebyl doma? Tak jsem nebyl. Proč tedy říkáte něco jiného? Můžu říkat, co chci. To máte pravdu, pane Gérard, jenže my vám pak nebudem věřit. To je mi jedno. Mohli bychom si myslet, že jste lhář. Klidně si to myslete. No, ale to bychom vás, pane Gérard, mohli podezřívat, že nám chcete něco zatajit. A co? Pane Gérard, vyšetřujeme pokus o vraždu. A vy jste byl pravděpodobně poslední, kdo viděl napadeného pana Guillarda zdravého. No. A co? Vy nám nechcete pomoci vypátrat toho zločince? No to snad je vaše řemeslo. A dovolil byste, pane Gérard, kdybych se tady u vás trochu porozhlédl? Klidně. Tam je kuchyň? Ne. Ložnice. Dovolíte? Ze zámku jste odešel před půlnocí. Je to tak? Je. Kam jste šel? Tak pozdě. Už jsem vám řekl, že domů. Podívejte se, pane Gérard. Tuhle dýku jste měl na polici v knihovně. No a co? Je to snad zakázáno? Jistě, že ne. Jenomže je tady nápadná schoda. Možná, že řeknete náhoda. Vy mne napínáte, inspektore. Šířka čepele odpovídá šířce bodné rány. Můžete mi říci, pane Gérard, proč máte doma dýku? Nemohu. Proč nemůžete? Protože nechci. Proč jste hrál ten večer s panem Guillardem šachy? Protože jsem s ním hrával šachy skoro každý večer. Neměl jsem dobrý pocit. Všechno to bylo až příliš jednoduché. A tak jsem zavolal svému šéfovi Tridovi. Byl to bezvadný chlap a především... Když tedy dovolíte, pane Jersi, jmenujete se Jerome Jers? Ano. A váš syn, kterého nyní hodláte adoptovat? Paul Gérard. Cože? Paul Gérard? Ano. Promiňte, prosím, ten Paul Gérard, který byl odsouzen a potom osvobozen v Guillardově procesu, je... Ano, Paul Gérard je můj syn.
prosím, dejte mi čas, aby se vzpamatoval z překvapení. Víte přece, že jsem ho v procesu zastupoval a později také madame Guillardovou. Jistě, že to vím. Život je opravdu drama. S tím souhlasím, doktore Lecoqu. Jestli dovolíte, pane Iersi, ještě poslední otázku. Prosím. Kdo je matka vašeho nemanželského syna? Nemějte mi to, prosím, za zlé, pane doktore, ale na tuto otázku vám neodpovím. Bylo by to vůči ní nešetrné. Mám pro vás překvapení, inspektore Buše. Když začínáte takhle slavnostně, šéfe, tak je to buď legrace, anebo se přihodilo něco moc závažného. Spíš to druhé, inspektore. Máte tady dopis. Od koho? To bych taky rád věděl. Takže anonym? Jenomže moc dobře informovaný anonym. Aha. A týká se? Případu mlčících svědků. Paula Gerarda, Madeleine Guillardové a především vás. Jo, a taky jistého Jeroma Ira. No, tak ten vypadá, jako když neumí do pěti počítat. Ale je to zatraceně čilý, pán komisaři. Sousedé mi prozradili, že žije dvojím životem. Něco jako Jekyll a Hyde. V jakém smyslu? Střídal prý milenky jako košile. Když jsem se dozvěděl o adoptování jeho nemanželského syna, snažil jsem se zjistit, kdo by mohla být jeho matka. Ale nedostal jsem se ke kloudnému výsledku. Nelámejte si hlavu. Laskavý anonym vám sděluje všechny podrobnosti. Opravdu? Dovolíte? Prosím. Vážení pánové, považuji za svoji občanskou povinnost oznámit vám... Ten velký zelený dům na konci ulice. Kancelář právního zástupce Lecoqa. Jak si přejete, madam? Budu na vás čekat? Jistě. Madam Guillardová, proboha, co vás ke mně přivádí, madam? Gerard je nevinen, doktore. Gerard je nevinen? Máte na mysli Paula Gerarda? Koho jiného? Musíte ho zachránit, doktore. No, jak to zachránit, madam? Rozsudek přece nabyl právní moci. Víte, že jsem u soudu dělal, co bylo v mých silách. Věřila jsem, že ho osvobodí, proto jsem mlčela. Ale teď nemohu, nesmím. Paul Gerard má alibi. Té osudné noci byl až do rána v mé ložnici. Madam. Ano. Madam Guillardová, proboha. Jen se uklidněte, doktore Lecoqu. Paul Gerard je mladý muž, velmi mladý. Chcete snad říci, doktore Lecoqu, To bych si, madam, nikdy nedovolil. Jen bych se chtěl vyvarovat. Madam... Jen to klidně řekněte, doktore Lecoqu. Skandálu. Zastupuji vaše zájmy, madam Guillardová, a pracuji pro vaši rodinu už hezkých pár let. Proto mi laskavě dovolte. Prostě musím se vás zeptat, jestli jste uvážila dosah svého přiznání? Jistě. Je mojí povinností, madam, upozornit vás, že budete muset výpověď odpřísáhnout. Ve všech novinách o vás budou psát jako o... No prostě, vaše čest, vaše pověst, celá rodina. Rozmyslete si to ještě, prosím. Ten mladý muž byl odsouzen právoplatně. Právě proto. Není co rozmýšlet. Vím, co mě čeká, ale nemohu nechat trpět nevinného. Jsem připravena vypovídat před soudem. Požádejte o obnovu procesu. Ovšem, to nebude za daných okolností tak snadné, madam.
Rozsudek nabyl právní moci, odsouzený je ve věznici a má být deportován. Právě proto bychom neměli ztrácet čas. Naštěstí je ministr spravedlnosti můj dobrý známý. Alexandr... Bylo jinak, než jsem si představoval. Komorník Georges Brie měl totiž štěstí i smůlu zároveň. Aspoň jsem si to myslel. Vypukla válka, on narukoval, dostal se na frontu a padl. Soud pak uzavřel případ jako neobjasněný. Mrzelo mě to, ale nemohl jsem nic dělat. Nejvíc na to doplatila madame Madeleine Guillardová. Její manžel Ambroise se uzdravil, podal žádost o rozvod. Ona se odstěhovala a nepříliš dobře se živila na předměstí Paříže jako učitelka hry na klavír. Ale ani tím ještě případ mlčících svědků neskončil. Na scéně se objevil malý, nenápadný a velmi uctivý pan Iyer. Na scéně v advokátní kanceláři doktora Lecoqa. Ano, ano, pane Iyersi, dobře vám rozumím. I když je váš případ a také vaše žádost poněkud neobvyklá, nepřekračuje rámec našich zákonných možností. Vaše manželka nedávno zemřela, jestli se nemýlím. Ano, pochoval jsem ji před 3 dny. A teď vás znovu prosím, pane doktore, abyste napsal záznam o adopci. Dovolíte, abych se vás zeptal, proč až teď? Máte zřejmě na mysli, proč po smrti mé manželky? Nechtěl jsem se dotknout vašich citů. Tajil jsem to před ní, dokud žila. Byla nemocná. A tak překvapivé sdělení by jí hodně přitížilo. To konečně chápu. Ovšem, když jste to před manželkou tajil tolik let... Měl jsem ještě další důvod. Vám se s tím konečně mohu svěřit. Mohu si dělat poznámky? Jak sám víte, pane doktore, měla moje manželka značné mění. Kdyby se dozvěděla, že mám nemanželského syna, mohla požádat o rozvod a já a můj syn bychom přišli o dědictví. Proto jste tak dlouho mlčel. Myslím, že jsem se nezachoval nečestně. Mnoho mužů by se v podobné situaci zachovalo stejně. Měla ještě jiné příbuzenstvo? Ne, pane doktore. Když tedy dovolíte...